Vedle mě teď stojí Václav Soukup, zástupce organizace debatování.cz. Václave, můžeš mi představit organizaci? Jo, my jsme nezisková organizace a pořádáme soutěže v debatování zejména pro středoškoláky, ale teď zrovna rozjíždíme program i pro základní školy. Co to je debatování.cz? Jak to vypadá takové debatování? Debata je vzdělávací metoda, ve které se účastníci učí argumentovat, učí se prezentovat vlastní názory, učí se mluvit na veřejnosti, učí se kritickému myšlení pomocí toho, že na základě nějaké kontroverzní teze vyjadřují svůj názor k té tezi a snaží se přesvědčit rozhodčího o tom, proč by ta teze měla být platná anebo naopak neplatná. V čem je to užitečná aktivita? Jak už jsem říkal, naučí se díky ní člověk spoustu věcí. Jedna z těch dalších, které jsem třeba nejmenoval, je to, že se může naučit i anglicky, protože my pořádáme i soutěž v angličtině, která se jmenuje Debate League, takže možnost mluvit 6 minut v kuse na veřejnosti v angličtině se přece jenom ve škole jen tak běžně nenastane. Ty jsi mluvil o tom, že máte i anglickou ligu. Ty turnaje všechny probíhají jenom v Česku nebo i v zahraničí? Tak debatování je věc, která funguje globálně v zásadě po celém světě. My pořádáme turnaje u nás v České republice, ale účastníme se společně s našimi partnery soutěží i v zahraničí, to znamená, jezdíme v zásadě po celé Evropě, plus se také účastníme mistrovství světa, které se koná každý rok někde jinde. Příští rok to bude třeba Vietnam. A jsou nějaký kritéria pro to, když bych chtěla začít debatovat? Je tam nějaký věkový omezení, omezení toho, na jakou školu chodím, nebo případně nějaká další kritéria? Určitě ne. V zásadě debatovat může začít každý. Jak jsem říkal, teď už máme od základní kol až po vysoké. To znamená, v zásadě kdokoliv, kdo má zájem začít debatovat, nás může kontaktovat a my mu poradíme, co bude ta nejlepší cesta, jak začít. Edufestival je především festival pro studenty střední škol, možná i trošku mladší a trošku starší. Jak to funguje na těch středních školách? Já se zapojím jako jednotlivec, případně soutěžím za tu vlastní školu? Tak možností je několik. Debatuje se v týmech. Většinou se debatuje v tříčlenných týmech, takže je ideální, pokud přijedete s celým týmem. Ale pochopitelně zvládáme zapojit i jednotlivce, protože máme zájem, aby začal debatovat každý, kdo o to bude mít zájem. Takže když bude mít někdo zájem, ale nebude mít nikoho, s kým by na tu debatní soutěž jel, není pro nás problém ho propojit třeba s dalšími debatéry, kterým chybí třetí do týmu nebo tak. Václave, ty jsi mluvil, že ta debata probíhá o nějakém kontroverzním tématu. Co si můžu představit pod takovým kontroverzním tématem? Věnuje se debata jenom nějakým konkrétním okruhům, nebo to téma může být úplně jakékoliv? V zásadě ta témata jsou jakákoliv. Bavíme se o politice, o ekonomii, o sportu, o kultuře. Snažíme se, aby ta témata byla ze všech různých oborů, aby účastníci soutěží zaprvé našli něco, co je bude bavit, téma, které pro ně bude zajímavé, ale také to, aby se dozvěděli něco nového. Takže třeba minulý rok jsme mluvili o zákazu kryptoměn, ale bavíme se také o tom, jak by se mělo vyvíjet české školství, a jestli bych se měla řešit otázka bezdomovectví a podobně. A v té debatě zastávám svůj vlastní názor, nebo jak to vlastně funguje? Můžou tam dva týmy zastávat ten stejný názor a jenom třeba řeší, jaké by mělo být řešení nějakého toho problému, třeba právě toho bezdomovectví? Rozumím tomu, to přesně ne. Takhle to v té debatě nefunguje. Funguje to tak, že vy dostanete zadanou stranu, jestli vy budete tu tezi hájit, anebo jestli budete vyvracet názory svých oponentů. Ale většinou během té soutěže si zkusíte jak jednu, tak druhou stranu. To znamená, že třeba dopoledne jsem pro trest smrti a odpoledne jsem proti němu. A je to také důvod toho, aby se účastníci naučili, že jsou dobré argumenty pro jednu i druhou stranu ve spoustě těchto společenských otázek, aby si sami utříbili svůj názor. Václave, pokud mě zaujalo debatování.cz právě teď, tak kde vás můžu najít, kde se o vás můžu dozvědět víc, případně právě i vás kontaktovat, jak právě já se můžu zapojit do debatování? Tak řekla jsi to sama, debatování.cz je rozhodně doména, kde nás každý najde, jsme na všech sociálních sítích, takže tam určitě nás můžete kontaktovat a my se vám ozveme a poradíme vám, jak začít. Máme webovky, případně se nám můžete ozvat na mail a určitě každému poradíme. Tak já moc děkuju za rozhovor a budu přát co nejvíce nových debatérů. Díky. Děkuju.